Při návštěvě jižních Čech jsme nemohli opomenout zavítat do památníku Jana Žižky z Trocnova. Ten najdete v místě Žižkova rodiště nedaleko obce Trocnov, zhruba 15 km jihovýchodně od Českých Budějovic. Výchozím místem areálu památníku je budova bývalého poplužního dvora, kde se nachází výstavní expozice týkající se Žižkova života a hlavně jeho účastí v husitském hnutí. Bohužel je otevřena jen od května do září, ale vlastní areál nabízí i v podzimních dnech příjemnou procházku. Celý areál tvoří naučně vzdělávací stezka s informačními panely, které mapují významné milníky husitství. Dále jsou k vidění základy Žižkova a Mikšova dvorce, kamenná socha Jana Žižky a tzv. Žižkův kámen, kde stával dub, pod nímž se údajně Jan Žižka narodil. Cesta podél louky po okraji lesa nás dovedla k žulovému pomníku Jana Žižky od profesora Josefa Malejovského z roku 1960. Chvíli to vypadalo, že u monumentu se objevil duch nějakého husitského válečníka, ale záhy jsme zjistili, že to jen kamarád Zdeněk pozuje do rodinného alba. Nedaleko se nachází místo označené za Žižkovo místo narození v podobě pamětního kamene. Jak uvádí Wikipedie, podle pověsti zde stával statný dub. Žižkova matka Kateřina spěchala z pole, protože se blížila bouře. Pod mohutným dubem jí přepadly porodní bolesti a tak se její syn po otci, pojmenovaný Jan, narodil za bouřky v lese pod kmenem Starého dubu. Roku 1908 zde nechal Adolf Schwarzenberg na přímluvu českých historiků postavit kamenný pomník s nápisem Zde se narodil Jan Žižka z Trocnova. Říká se, že pravý kámen je částí prahu původního trocnovského dvorce. Stezka nás potom zavedla ke zbytkům Zemanova dvorce. Jak se návštěvníci dozví z informačních tabulí, Trocnov byl svým rozsahem nevelký, tvořili jej dva svobodné dvorce. Jeden patřil Žižkovým rodičům a druhý jeho strýcům, dnes nazývaný Mikšův dvorec. Jak bylo známo, Žižka nebyl zrovna příkladným hospodářem. Rodinný majetek zdědil kolem roku 1378, ale již v dubnu 1380 ho prodal a nabídl své služby královskému dvoru. Příjemná procházka okruhem pokračuje kolem starých rybníků a končí opět na parkovišti před muzeem. Celý areál je velmi vhodným a příjemným místem pro skupinovou i rodinnou turistiku. S nezbytnou asistencí doprovodu může okruh zhlédnout i vozíčkář na mechanickém vozíku.